Může už pan Fuka říct víc o té návštěvě Swingers Party? U pana Cívala to nechtěl moc rozebírat, protože neměl od ženy vyjasněno, co může jít ven. Myslím, že to s ženou vyjasnil. Žena se nezlobí na mě, že jsem rozradil, že jsme byli na Swingers Party dvakrát a současně jsme si ujasnili, že nechceme říkat jako víc o tom. Ale nestydíme se za to. Škoda, mě by to zajímalo zrovna. Myslím, že se jako nestalo nic, z čeho by se dala napsat jako dostatečně vtipná povídka nebo něco takového. OK, tak mám jednu otázku jenom. Mm-hmm. Nebudu se v tom pátrat, ale na stupnici 1 až 10, tak je to... No byli jsme dvakrát a řekněme, že prostě, já nevím, 7 a 5. My jsme byli ve dvou různých a bylo to třeba jako velmi rozdílný ten pocit. A nejen, že prostě to byly dva různý kluby, ale ještě bych se odvážil tvrdit, že asi kdybychom šli do toho prvního třeba v jinou noc a byli tam jiní hosti, tak ten zážitek zase bude úplně jiný. Mm-hmm. Je to prostě taková jako sázka na nejistotu vždycky. Jo, a ještě teď bychom zase museli rozebírat prostě jako, proč jsme tam vlastně šli a co jsme si tam co jsme očekávali a jasný. Takhle. A já mám rád, jako není to, že bychom si prostě od té chvíle říkali, ježišmarja, už aby skočil ten lockdown a už abychom mohli znovu do Swingers klubu, ale na druhou stranu zase prostě je to něco novýho, člověk se prostě zase jako něco novýho pozná a třeba potom si z toho něco zajímavého vyvodí. No jasný. Ale ty jsi mi tady před vysíláním říkal, že jsi introvert. A tak přemýšlím, jak jde do... Nebo asociál. Introvert bych neřekl, že jsem, ale asociál okay, bych tak řekl. Dobře, ale stejně jsi asociál. A tak to je třeba můj problém, co já bych trošku na Swingers Party jako měl, jo, že? Já vlastně... Pro mě je blbý, jako když... Ne, no, já nemám problém s nahotou, ale... Já mě vadí, když v metru mi někdo naruší osobní prostor a jsem z toho nesvůj. Jo. A vlastně na té Swingers Party... No tam jdeš na Swingers Party, to myslím, že je docela dobrá definice, co si teďka řekl, na Swingers Party jdeš proto, že ti připadá jako zajímavá představa, že si budeš s někým navzájem narušovat osobní prostor. A to je taková, myslím, podle mě jako hlavní motivace pro dost těch lidí, kteří tam jdou. A ty jako asociál, tak... Do toho vlastně jdeš dobrovolně, takže... No, protože jako víš přesně, že tam jdeš kvůli tomu. Takže jako samozřejmě, prostě, když tam jdeš, tak jsi jako nervózní. A stejně tak jsi asi nervózní, když jsi šel poprvé, já nevím, někdy na koupaliště a tam se směl převlíkat prostě ve společní šatně, že jo? Aha. A tak prostě samozřejmě asi, kdybych tam šel po 10., tak to bude zase o něčem jiným, jo. Ale jako nejsem si jistý, jestli tam chci 10krát, jako to jsme ještě neprobírali. A nemůže ta nervozita, řekněme, mít určité dopady na ten zážitek celkový negativní? Jo, rozhodně, ano, samozřejmě, rozhodně. Jo. Tam velmi, velmi záleží na tom prostě, aby se jako nějak se uvolnil, jo. Manželka byla o něco nervóznější než já, takže prostě jsem jí nějak, jako dejme tomu, se snažil prostě sociálně pomáhat. On většinou, aspoň v těch dvou, co jsme byli, taky jako příjemná výřivka, kde si můžeš prostě vlízt do vany, jenom si tam z těch chvíli povídat. Většinou tam měli tam i docela slušný jako jídlo, jestli tam můžeš dát. Hmm. Snažili se tak jako sociálně, dokonce v jednom z nich jsme si tam našli nějaký lidi, s kterými se dalo povídat. Představ si to. Nemám kamaráda, co chodil na Swingers Party a ten takový trošku divný kamarád. Ne kvůli tomu, že chodil na Swingers Party, ale ten byl divný kvůli úplně jiným věcem. A ten mě vyprávěl, no Stando, prostě když jdeš na Swingers Party, tak mám pro tebe zaručenou taktiku, musíš tam přijít, sednout si na bar, otevřít notebook a začít pracovat prostě. A tvář se, že pracuješ, a pak za tebou začnou chodit ty holky, začnou se ptát a ty je začneš odmítat s tím, že pracuješ. A všichni se budou ptát, proč tam teda seš, když pracuješ. A to je ta věc, jak tam fungovat. To teda se přiznám, jako chápu, že jako to má být částečně humor. Ale jinak teďka to zní jako humor, ale říkal mi to jako reálně. A to mluvil o Swingers Party? Jo. Já bych chápal, pokud to je jako taktika, že jako někam jde do kavárny, aby se tam seznámil s děvčetem, ale jako na Swingers Party nechodíš proto, aby se seznamoval s děvčaty. No a když jde sám kluk, tak asi jo, ne? No, dobře, myslím, že na dost těch Swingers Party sám kluk ani nesmí. Hmm. To je jako první věc. A potom jako, a většinou to funguje tak, že jako ženy tam smějí samotný zadarmo dokonce. A jinak tam smějí páry jenom. Protože mám přesně tenhle ten problém, že jinak pak jsou zase speciální jako
jiný speciální styl swingers party, na kterých naopak jako jdou třeba jako 3 děvčata a 50 pánů a takhle, ale tam jsme nebyli. Ale tohle mi přijde jako dost, to, kdybych teda jako tady toho člověka měl, který ti tohle to říkal, tak bych mu určitě položil několik otázek a zeptal bych se, jestli si je jistý, že to byla swingers party, no to na čem byl. Protože tohle to přijde jako hodně jako bizarní na swingers party si sedat a čekat, až tě osloví ženy a, jako, a, co, a čeho si jako myslel, že tím jako dosáhne. No. To je to teda dávno, ale tak snad ho nechci desinterpretovat, no. Ale myslím, že on tím jako vlastně dělal nedostupnýho. Ale o tom fakt swingers party vůbec nejsou. Aby, jako aby ho ty ostatní všeho, dívky, no. Já nevím, jako oslovovali a snažili se ho. Ale jako a na swingers party se ani moc jako nemluví totiž. Jako, nebo aspoň teda podle všeho, co jsem o tom čet a co mi vyprávěli jiní lidi a co jsem já zažil na těch dvou. Swingers party opravdu jsou o tom, že tam prostě jako tam je několik místností, kde teda prostě nějaký jako dejme tomu nějaký tucet nebo dva tucty lidí prostě v nějakých kombinacích souložejí nebo dělají prostě různý jako nějaký erotický věci a ty tam přijdeš a buď se na to koukáš, nebo se prostě zapojíš taky, nebo se zeptáš, jestli jako se můžeš zapojit a oni ti řeknou buď jako jo nebo ne a v tu chvíli se zapojíš a jako že by tam někdo prostě jako vyndával počítač a někdo jiný by prostě, jako proč by ty ženský jako k tomu počítači chodili, když ty ženský tam jdou kvůli tomu, že tam prostě chtějí zažívat nějaký jako právě jako hardcore víceméně erotický věci, zbavený právě toho, jako toho balení a těchto těch věcí kolem. Jo. To je zajímavý point, co jste teď řekl hodně. To mě vlastně nenapadlo tak na tím přemýšlet. O tom jsou swingers party. Že jde o to, že se no. Od tohohle z toho, takže on to možná dělá blbě, protože on tam chodil jak, nevím. No to si, jestli tam chodil jako proto, aby si jako našel děvče, tak to, myslí, to na mě to působí, to jak to říkáš, že tam šel proto, aby prostě si tam našel životní partnerku. A to podle jako, to myslím, že málo, jako opravdu málo míst, na kterých si najde životní partnerku jako hůř než na swingers party. Jo. Takže tam je vlastně na tom fajn to, že se odprostíš tam, od všech těch sociálních ano, tam, jako tam, různých tam, pravidel. Tam úplně odpadne prostě, to je od toho, že tam úplně odpadá všechno to jako to balení, zvaní na večeři prostě a tohleto. A opravdu tam jako jdeš, základní pointa je, že prostě jako chceš si užít jako, tuto, jako to tělesný, jenom prostě tu tělesnou slast. Mm-hmm. Což jako pro mě byl možná jako trochu problém, protože pro mě jaksi nějaký ty emoce a to k tomu člověku cítím, jako je velmi důležitá součást prostě, jo, tý erotiky. Ale jsem si říkal, OK, tak zkusím to takhle jako jednou bez toho. Nebo já nevím, jak to říct, no prostě jak se tomu říká, vztah na jednu noc. Vztah na jednu noc s tím, že prostě jako víš, že ten vztah na jednu noc bude. V podstatě, pokud jako se nestane něco jako hodně ti jako nebude přát osud a nejseš jako nějaký extrémně náročný, tak prostě v podstatě si tam něco takového jako užiješ a všichni tam prostě jako jdou s tím. Takže tam jako tam neexistuje jako, že prostě jako ne, nesmíš se mě dotýkat, protože mi nejseš jako moc sympatický a asi jako nevyděláváš dost, nebo něco, to je prostě úplně jako opravdu. A říkal jsi, že se musíš zeptat, že jo? Jako nepřidáš se tam nějaký. Je to, hele, to jsou, to si, jako pokud tohle lidi zajímá, tak tohle oni mají poměrně detailně vysvětlený na těch svých webech, ty swingers kluby, kdy tam prostě jako základní pravidlo je, že pokud ti někdo řekne prostě jako nechci na cokoliv, tak prostě jako ty jako okamžitě musíš přestat. Kdyby ne, tak prostě tě jako vezmou a vyhodí tě. Konsenzus tam prostě funguje. Konsenzus. Není nutný se jako, myslím, že není všude nutný se jako hned ptát. Rozhodně se počítá s tím, že tam prostě já nevím, něco s někým děláš, teď přijde někdo třetí a začne tě prostě nějak vohmatávat. Ale jako ve chvíli, a ty se prostě buď necháš, protože se ti to líbí, a nebo prostě když mu řeknu jako ne, tak prostě on okamžitě musí přestat. Kdyby nepřestal, tak má problém. Aha. Tohle je prostě jako asi základní pravidlo. A pak tam jsou nějaké asi jako pravidla, že prostě, že musíš ani s ochranou a takovýhle, ale to jsou víceméně jako tohle jsou víceméně věci, které jsou exaktně popsané na těch webech, to tady jako nemusíme řešit. Jakože je tam snaží se tam a vědějí samozřejmě, že když tam jde někdo poprvé, takže je velmi nervózní, takže se snaží prostě, aby ta atmosféra byla nějaká jako uvolněnější, aby to jako nějak fungovalo. Jsou jako hodnější na to nebo jako no jako, protože oni ti tam vždycky, ten majitel ti tam jako ti tam ukáže, prostě tady to funguje takhle, tady se převlíknete, tady máte prostě ten bazén, že jo, tady dostanete welcome drink, že jo. No to asi na začátku působí trošku jak wellness, ne? Do jistý míry ano.
Je to, no, ještě, aby se to nějak jako rozproudilo, tak třeba na, ono většinou to začne někdy jako v 11 nejdřív večer, jo. A to tam přijde třeba jako nějaký vystoupení, nějaký erotický, tam předvede nějaké prostě děvče jako placené, se kterým potom jako ne, nemůžeš nic mít, tam jenom přijde a prostě stříkne, aby se jako všichni uvolnili. Okay. A teď jsme tam koukali, prostě vynechal. Tam přišlo nějaký děvče, začalo se tam tady jako obnažovat, teď jsme koukali, že začne obnažovat ty lidi u těch stolů kolem nás. tak jsme se tak jako pohýhňávali trochu nervózně, že jo? Ale jako prostě to, kvůli tomu tam jdeš, jo? Že to je něco, co prostě jako jinak jako nezažiješ. Jo? Mm-hmm. Já jsem přezúčastnil něčeho jako prostě něčeho jako swingers party, jako soukromně organizovaný a jako není jednoduchý to zorganizovat, že jo? Když prostě některýmu z těch lidí to nejede a je vás tam málo, tak prostě je. Proto většinou je to řešené, že tam je víc místností, tady v této místnosti to zrovna nežije, tak se přežiješ, přesuneš prostě nějaký vedlejší. A... To je jak v klubu normálním, no, když se tančí někde. No, jako stejně jako prostě ti si mohl připadat, můžeš být nervózní z toho, že jdeš na house party poprvé, že je to taky divný. Tak prostě tady to zase divný jiným způsobem. A jako já jsem rád prostě, že něco takového existuje. Rozhodně nejsem jako nějaký propagátor tohohle toho, ale prostě to zase něco jako novýho vyzkoušíš, co může ti to pomoct prostě ve tvém jako milostném partnerském životě. Jako, něco, co se tam stane. No. A co to jsou ty love hotely? Tam prostě máš postel a kolem tebe prostě jsou samý Hello Kitty, která jsou prostě v latexu. Když jako někoho znásilňuje démon, tak to, co on má, vlastně není normální penis. Vůbec se nebavíme o tom, co když prostě jde transexuál do swingers klubu, co potom. Že? Já nebudu říkat, že ženy nemůžou být horníci. Proč se říká, že matematika je pro kluky? Možná před 8 lety nebo tak nějak jsem zjistil, že existuje něco jako Bitcoin. Koupil dům za 15 milionů. Kdo má Bitcoin, toho budou popravovat. Ty nehledáš jako někdy smysl toho, proč tady seš? Život různých lidí má výrazně různou cenu. Kdyby nebyl Hitler, tak tam byl místo něj někdo jiný, probíhalo to stejně. A nehráš se tím na Boha? No ale pozor, já neříkám vláda intelektuálu, já říkám vláda bohatých. A jaká je tvoje víra? Věřím, jako proč jsem se ještě nezabil? Celý svět kolem tebe je jenom výplod prostě tvýho mozku, který je někde prostě třeba jako naložený v lihu.